Takže dámy a pánové, je mi ctí přečíst nyní povídku. Bylo to poklidné pracovní odpoledne od samotného pana J. Rise. Bylo to poklidné pracovní odpoledne. Skoro jako každé jiné. Na reklamační oddělení Mironetu přicházeli a zase odcházeli nespokojení zákazníci. Otec byl toho dne poněkud neklidný. Plivance na jeho tričku s lamou, jenž pro něj byly jako medaile za urychleně vyřízené reklamace, se blištěly v letním slunečním svitu a pomalu zasychaly. Byl to den jako každý jiný. Buzerace, opovržení a minimální mzda. Co víc si single třicátník s alimenty na krku, bydlící u svého kamaráda a jeho přítelkyně, kterým permanentně ucpává vanu svým pubickým ochlupením a ohrožuje jejich lehký spánek vzpomínkami na jeho letmou nahotu, může přát. Tindin! Dveře se otevřely za klasického zvuku a dovnitř vstoupila slečna. Slečna rusých vlasů, kyprých tvarů, silných paží a hrubšího hlasu, jak by básník pravil, no prostě pořádnej chlapák. Tep našeho hrdiny, nazvíme jej třeba Václav, se prudce zvýšil. Začal se více potit a po dlouhé době pocítil pnutí i někde jinde nežli ve své peněžence. Hluboce se nadechnul a pomyslel si. Páni, ani si nepamatuju, kdy mě naposledy něco takhle vzrušilo. Možná, když jsem v Kauflandu našel v košíku zaseknutou 10 korun. To byl skvostný den. Dobrý den, chtěl bych reklamovat svoji černou díru, trošku se kouše. Začervenala se. To ale není důvod k výměně hry. Spíš k depilaci. Vyprskl Václav skoro tak neuváženě, jako když naposledy naprskal do čítanky. Odezva na uštěpačnou poznámku, kterou Václav pronesl, byla rychlejší nežli smršť komentářů na novinkách, když v titulku stálo Zemřel člen Charty 77. Václave, okamžitě do mé kanceláře, ale okamžitě! Ozvalo se hromovým hlasem za zády našeho hrdiny. Václav sklopil oči a šourajíc se jako žid do sprch došel do kanceláře nadřízeného. Dveře se zabouchly. Uvědomuji si, co si vůbec provedl, ty jeden! Jejich pohledy se spojily do jednoho a brzy utvořili celek, spojení, svazek. Svazek pevnější než svazek nového vydání Mein Kampf. A co můj trest? Špitnul Václav. Ničeho se neboj. Dočkáš se. Přejedu tě tak, že se ráno budeš cítit jako Bartošová. Rozmrdej mě jako migranti Schengen, toužebně oznámil Václav. Takže hry bez hranic, to se mi líbí. Přirážej, znělo reklamačním oddělením. Takhle hluboko jsem ještě nikdy nebyl, už vím, jak se cítí rubl, křičel šéf. Na jeho čele se brzy objevily krůpě potu a obličej se skřivil do podivné grimasy, připomínající profa, když objevil Václava naloženého ve vaně jako slanečka v nálepu. V tom se však Vašek zarazil. Kondom praskl jako člun přeplněný imigranty a jeho stehna postupně začala zaplavovat směs rudé a bílé, jako Polsko v roce 1939. Protože kondom nebyl to jediné, co bylo natrženo. Šéf si natáhl kalhoty a ponechal Václava na pospas jeho tělným tekutinám. Předtím, než zabouchnul dveře, oznámil. Hoď se do pucu a pěkně se doma vyspínkej. Zítra ráno tady budeš už před otvíračkou. Zahrajeme si spolu Black Hole. Den poté Václav začal streamovat na plný úvazek. A celé to ukončil J. Rice ještě poetickým dílem. A od těch dob, jak už to bývá, Cordus o tom odpoledně snívá. Vzpomíná si hlavně, když snídá, na tekutinu, co se leskla jako slída. A na otvor odšpuntovaný jak láhev piva, ta vzpomínka je stále živá. A tak neuplynul ani měsíc a Cordus se do Mironetu zastěšíc navrátil se jako věrný ratlík. Pláštěnku si opět navlík a stal se z něj brigádník
aby zas nasedal na patně.